Takže čaute lidičky, tady vás vítá Korgi Potržítko 1, 2, 3 a Kola 2, 3, 4, 5 a my teďka máme postavičky, za kterým budeme muset hrát celou dobu. A a pak uvidíte, co bude. Asi to vypneme a půjdeme hrát ještě Brawl Stars. Tak my jdeme do hry. Ozvem se vám ve hře. Teda neozvem, už jsme tady. Pardon. Tak. Hej kamaráde youtubera. Musíme tady zničit boxíky a zabít a vyhrát. Hej, já potřebuji na taře mít aspoň 600 pohárků. Sice na ní mám skoro jenom 0, ale já to potřebuji. Je to nutné. Jo. Chránce. Bacha. Jo. Zabil jsem ho. Jo, zabili jsme tým. Myslím, že my, ale pojď, musíme dalšího najít. Hele, Colt. Zabil. Bacha, nějaký Griff. Nevím, jak se jmenuje. Jsem to zapomněl. Peter Griffin z Fortniteu. Dobrý. Spavnul se. Tak to nepřežiju. Ježiši. Prosím vás, no, tak pojď ready. Jo, jenom jsem vám zapomněl říct, že nesmíme jít do lobíčka, prostě dokud nevyhrajeme aspoň 10krát za sebou. Jo. A my, až vyhrajeme 10krát za sebou, tak půjdeme do lobíčka a pak rozhodneme, co bude. Jo, a tady kamarád youtuber musí dneska nahrát toho robota 8-bita, jinak to prostě nesmíme vypnout. A to právě, že je ta soutěž. Ježiši, už na mě jdou 3. No, mám -1. Nedaří. Ježiš, já si chci hrozně změnit panáčka, nechci tu taru. Tu taru. Pobrindanou. Jako, omlouvám se těm, kteří umějí za taru a mají rádi, tak těm se omlouvám, ale prostě mě tara vadí. Je pro mě hrozná. Pro mě. A znám i lepší postavičku a lepší postavička je 8-bit. No a prostě všichni nás zabijí a vůbec nám to nejde. Proto jsme si dali takovou soutěž. Jo. A my ji chceme splnit prostě. Ježiši, Crow tady je. Se pobrindám. Dal jsem ne, ty jsi zabil jednoho a já druhýho. Spíš já prvního a ty druhýho.
Wow, běž na druhou stranu, jak vzít ty dva. Yes. Yes. A třeba oni budou mít, že jo, 16. A bude po nás. Ne. Ježiši, to je ten krout. Já jsem asi běž po něm, běž. Tamhle, já jdu po Krouovi. Zabil jsem Croua. Vyhráli. Jo, ty jsi zabil Dynamite. Yes. Takže 1 výhra. Jestli dáme ještě 9 výher za sebou. Kámo, tak to bylo 10 výher za sebou, to by bylo mega. Byl bych hrozně rád. Musíme, kámo, natáčet, aby jsme měli hodně odběratelů. A byl bych moc krát rád. Fakt jako hodně bych byl vděčný. Kdybyste dali like a odběr. A kdybyste ho dali, tak já bych se mohl zlepšit. Bylo by to pro mě hodně dobrý, kdybyste dali odběr, já bych byl šťastný. A prostě tak no. A jelikož tady hraju Ej, počkej, přeži. A jelikož tady hraju s youtuberem, který zase nemá úplně není nejvíc zkušený a já taky ne, tak to je blbý. No ale musíme dát prostě 10 výher. Jakoby nemusíme za sebou, ale musíme dát aspoň 10 výher. No, lidičky, já nejsem byl jinak lepší, ale já jsem... Co? Proč jsem šel do toho? Jinak... No fakt dobrý, já jsem nedal play again. Jsem dežot. No, co jsi chtěl říct? Že já bych byl jinak lepší lidičky, ale jeden hacker prostě mi cheatnul všechny postavičky a musel jsem začít úplně kompletně od začátku. Takže moc omlouvám, že jsem takhle špatný. A to samý já. Hej, tak si Ívem, já budu na dálku a ty na blízko. Ale počkej. Ne, buď taky na dálku. Počkej, já ti vyberu novýho panáčka. Budeš na dálku, jo? Jsi ready. No. Ale teďka musíme dát nových 10 výher. No, protože jsme... Jo a já na tom 8-bitový kámo potřebuju to, aspoň teďka, jelikož na něm mám nahraných aspoň 400 nebo kolik, tak na něm potřebuju 1000 nebo 2000. 8-bita. No jako mě to za něj taky jde, ale to by možná i víc. Protože já jsem jedný zadal. Teďka musíme dát ready. Rychle, ne to nestihneš zase. Já jsem dal 2 rány a už skoro byli mrtví. No, tak když jednou vystřelíš, tak to dá hrozně moc rán najednou. A já jsem... Kamu 3 Frankové, 2 Edgarové a ještě něco tam bylo.
Kámo, to je jasný, že tady bude. Když je tak podstížený prostě. Neběž dál, nechoď takhle zblízka na to, když to obcházíš. Pojď z druhé strany. Podělej. Jedet. Zabij. Yes. Mám 32 HP. Nezbylo. Hej, počkej, já jdu pro tamhle ty 2 boxy. Nebo já tam nejdu. Tam už je skoro zóna. No nechoď tam, nemá to cenu. Jenom kdybys byl Miko, tak bys neměl šance. Hej, bacha, zachraň mě, než mě zabije. Běž, běžíme, za ním, má málo. Já jdu z druhý, běž z tejtý. To nevá. A já jsem silnější. Je dat. A já jsem taky dat. Kolikátý jsme? Druhý. Tam on nevá. Mám Winston. Pojď první. Pojď dám. A lidi, nevím, jestli jsem to říkal, už jsem asi zapomněl, ale moc bych byl rád za odběr a like. Jo a lidi, my teďka tady s youtuberem potřebujeme prostě oba dva, aspoň jednoho nového panáčka. Já teďka nevím přesně, na koho šetřím. Ty tikety nebo co. Já na to 8-bita. Líp než já, jo. Já zavoj, ale umím mistrovství. Jo, takhle. Ale mi to teďka nejde. Hej, počkej, já musím jít do lobíčka. Ale nemůžu si to vybrat, protože to můžem až na konci videa. Tak, já si vezmu Franka. Jo. Protože už nemám nervy. Tak pojď, jdem do toho, jdem na to. Je rozdrtit pořádně. S Frankem! Tak lidi, my teďka se musíme hrozně moc snažit. Jako my umíme hrát mistrovsky, takže se ani snažit moc nemusíme, že ne? No, já trošku. No jako mohli bychom se snažit, ale já se asi taky budu trošku snažit, protože jako abych hrál úplně jako dobře, tak to se budu muset trošku snažit. Kámo, kdyby se to kladivo dřív obracelo, tak bychom to měli v páce. Nevadí. Stává se. Mohli jsme mít jednu výhru. Z 10. Chyby si. No, tak tady to video bude trvat tak hodinu. No, možná víc než hodinu. 2 hodiny. To snad ne. No, doufám. Kámo, 2 Franci, 2 8-boti. 8-biti. To je furt, co mám furt s tím 8-botem. 8-bot. Já mu prostě říkám 8-bot. Takže nesmějte se mi lidi, kdybych se spletl a 8-bitovi bych říkal 8-bot. Počkej, dal jsem. Kámo, to si máš šetřit, když má tak málo. Dejte se na větší dálku.
Zabij ho. Dělej, běž z druhý. Střílej. Má broka. Ne, dělej. Yes. Kamu, kolik tam bylo těch powerpointů. Takže 1 výhra. Tak. Dej play a gun zase. Musíme mít aspoň 10 výher. Kam já doufám, že tejto video nebude trvat tak 1,5 hodiny. Kam a prosím, kdyby jsme byli jako třeba 10., 9., 8., tak prosím nesmějte se nám do komentářů. My víme, že jsme špatní, ale prostě my to jakoby známe už dlouho. Baví nás to, ale nemusíte se nám prosím smát. Hej, nechme ho. Toho Edgara. Ty si běž po tanky, nebo já ti jdu pomoct s nima. Oni chcou fajtit. Já mu však jsem střílel tu ultima. No, se to obrátilo. Tu prd. Dej play again. No, nestih to, takže musíme jít zase domů. No, takže nemáme výhru. Já se asi vezmu Jackie. Bůl. Tam ty máš skoro všechny rárky. Kolik mám rárek? Může jich být 8. A já mám všechny rárky. Já už nemůžu mít další rárku. Já se na něco musím kouknout. Na tady toho. Já asi jdu hrát vážně zabitý. Tak a rychle dohrát. Už máme těch 10 výher za sebou. Zatím nemáme žádnou, protože jsme zase museli do... Jo, a to youtubera. No. A musíš vždycky dávat tady to dole. Protože pak, že jo, se může stát znova toto, kde bychom měli 9 výher. Pak by se to stalo znova. A co bychom dělali? To mi nemůžeš jít pomoct. No nejsem ze začátku tak silný, já nemám tolik powerů. Oni mají prostě 4 powery. 3 no. To ne. Jde ready. Já jsem se musel zakopat do země. Jsem byl moc nešklaný. Hej, ale youtubera, mluv. Neumíš mluvit? Tak mluv. Jo, jdu. Je tam týpek. Hey, watch out! S dynamitem, jo. Počkej, já jdu po Karlovi. Já si vezmu jednoho a ty druhýho. Ale nejdřív je musíme najít. Hele, já si beru 8-bita. Jo, zničím. Vidíš? Já ti s ním když tak pomůžu. To bude možná taky Jackie. Tamhle. To je B. Půjdem po něm oba. No. Kolik
už nemůžu. To je první hra nebo druhá? Myslím, že První. první. Když tak, kdybychom se spletli, tak napište do komentářů, když tak dáme 11. To by nevadilo. Ježiši, další Frank, Pam, Colt. Proč zrovna Pam a Colt jsou spolu? Tu kombinaci úplně nesnáším. Že jsou oba dva na velkou dálku. My jsme prostě jeden na blízko a druhý na dálku. Takže třeba kdyby... Bráním tě. Jo, já tady ničím mezi tím. Počkej, já jdu na Rozu. Zabil jsem Rozu. Jau! To máš pěkný pěkný. To je Ems. Kde je? Tady je. Aha. Tam je. Dělej! Ne! Zabij! Díky. No. Zdrhej. Nefajti. Schovej se do toho křoví aspoň. Hledám někde daleko. A teď jdem zpátky. Pam. U mě Pam. Jsou tady. Už si pro nás přišli. Ty nežiješ? No. Jau. Pam a Colt. Dělej. Střílej. Nebo zdrhej. Jednoho z toho si můžeš vybrat. Nabíhaj si. Měl jsi to otočit, aby tě netrefilo. Já jdu pryč. Já chci, no. Víš co? Tak prostě... Hele, lidičky, jako ono to je hrozně těžký. Nevím proč. Hej, youtubera, No. co si pak vezmeš za bravlera? Já si vezmu opici. Broka. Je. To je moja. Já si svojí. Countdown to chaos. Hele lidičky, my teďka musíme vážně dát těch 10 výher. Hej youtubera, pojď víc sem. Ať si vidíme do telefonu, tak to ne. Dej ready. Nebudu čekat 200 let. Jsem se smát potichu. Testing 1, 2, 3. Testing. Tak, hele, tamhle je krabice. Jo. Jdu na krabici. Já zatím budu vyhlídat to. Tak už máš taky jednu. Tam jsou Tak počkej, já jdu s tebou. opičák a nějaká holka. Počkej, já si vezmu opičáka. That's it. Enough monkeying around. Yeah. Ne, on jde po tobě, opičák. Jo. Bacha. Opič. Já ti pomstím. Ne, nepomstím. Hey, hey, Dostal. hey. Easy, fella. Očistil k smrti. To nedám. To ne.
Ne. Dobrý. Zdrhám. Musím rychle. Tenis. Zabil jsem tenisa. Díky tomu máme víc. Yes. Už máme 6. Jo, ty máš 5. Poslední. Hele, 4. Dobrý, už mám 11. Jajš. Jajš. Co však jsem byl v tom? V té ultimáce? No jsme druhý. Nemáme ani jednu výhru, dělej, pojď. Pojď. Time for some whack-a-doodle. Největší. Největší krabice. Hej, počkej. Já zabiju někoho. Oh, please, just screaming. Dobrý. Dostal jsem ho. On nepoužil dobře jeho ultimátku. Já skáču na Edgara. Jo. Ne, nepřibližuji. Dávej bacha. Jo, dobrý. Jo. Mami. Mám ultimátku. Ne, nezabijej ho. Mám ho. Yes. Jak mi mohl vykrýt ultimátku? Musím za... No. Hej, pamatuješ? No. Pamatuješ? Jo. Ty, no. Oh, my good fellas. Počkej, já to dobiju. Dochlastám. That's it. Enough monkeying around. Skáču zpátky. Počkej, já zabiju Niku. Ne, skákej pryč. Ne, já musím skákat, ale. Ne. Ne, čauky. Proč mi to neskákalo? Ne, počkej na mě. Počkej na mě, Nebert. Já říkal, počkej na mě, než se respawnu. A pak to jsi měl vzít. Nemáš na mě čekat teď jsi normálně měl hrát, ale předtím jsi na mě měl čekat s tím. Když to je jedno, hraj. Ale tady máš Broka. No zabít. Zabij ho. Dělej. Dělej. Ne. Co děláš? No, tak jsi prohrál. Neprohráli. Ne, aha. Tady to není zacpaný. To nedám.
To jak se měl dát, když toho máš 16? Ten Toura. Vlastně máme jeden win, že jo? Jo. Ježiši, kámo. Už půl hodiny. To tady natáčíme. No, musíme dát prostě. Tak, Testing hele, 1, 2, 3. lidičky, my to Testing. snížíme a dáme si to jenom na 5 vinů, protože pro nás my těch 10 nedáme nikdy. Prostě my jsme hrozně špatní. My bychom neměli být duo. To je pravda. Ale nám to je jedno. My se považujeme jako dobrý. Takže. Jsem tady. Jo. Au. Nemůžu. Haha. Musím odskákat. Běž pryč. Nemá cenu. Jdem po Nitě. A Boulovi. Ne, teď za nima nechoď. Právě, že jsi to vypíkal. Kam však já jsem šel do ultimátky. Tak super. Kámo, ještě chvíli mě to bude takhle tak, kámo, to ještě snížím. Oh, my good fellas. Tam normálně potřebujeme ještě 4 výhry. No. Oh, easy, knucklehead. I think there's some monkeys Ježiši, around here. už mě zabilo takový čumě. Nezabiješ? Však má víc. Dobrý, když tak jsem tady já. Chaos. Bum. Don't feel like Co? To nemohla stihnout. Co? Ta Nita? No. Nemohla, ne. Kámo. 4. Až dám, kámo, 5 vinů, tak ti říkám, že to vypínám. Ne, prostě já to nevypnu. Yeah, this is To just nebudu a vypínat. sidekick. Hej lidičky, buďte normální, já jsem jenom ve strachu z toho, že prohráváme. Pomož mi s tou truhlou. Vystřel do ní. To namíř. Okay. Ne! Jo, ne! Kámo, přežij, vysmáhni od nich. Vysmáhni. On tě střelil ten Hulk tou ultimátkou. 5. místo. Nedávej to! Nedávej! Ne! Říkám, nedávej to! Jsem Yeah, this is just a sidekick. Hoď to tam. Hoď to tam. Dík. Hoď.
dead. Easy, fella. Ems. Dead. We all knew the risk. Yes. I'm back. To ven. Kde jsou? Ježiši, tady bude podle mě tam. Hledej. Kdyby se našel, tak mi řekni. Oni umřeli na zóně asi. Nebo nevím. The Chim Jam, baby. Takže druhá výhra. Takže lidičky, teďka se protáhnu. Whoa, my good Tak. fellas. Tak, a můžu jít do toho. Tak. Ne, tady je kid. Já zabiju kida. Zabil jsem kida. A předím teďka i jeho teammate. Jo. Mám to. Loud as this Zabil jsem teammate, který měl... zabil jsem 8-bita a kida. Shit. Já jdu na to, jo? Jo, pojď, rychle. Yes. Pojď. Yes, dal jsem jí. Už máme třetí výhru. Ale víš co? Tak já to zvýším na 7 výher. Ne, necháme 5. Necháme 5. Tak. Tak, no, tady je Miko. No, Enzo, no, Paper. 1, 2, 3. Testing. S tím si nějak budeme... Tady je Paper a Ems. Pojď, ty dám. Hey, hey, hey. Dělej. Hi, I'm Dělej going zabit after tu... the jungle Ems. dinosaur. Ježiši. -3. To rozflákám. This is just a side gig. Yes. Hej, youtubera. Ale nemusím mluvit. No, teďka musíme skoro už se tak. U nás už je večer. A prostě to nedopadá až takhle dobře. Počkej. Koukej, já mu něco ukážu, jeden tady. Back off. Easy, knucklehead. Let's go kick some. Hey, hey, hey. Easy, fella. Hej lidička, já nevím, teďka se neslyšíte, ale asi to budete nějak muset zvládnout. Tak si to třeba mohla. Jo. Mami,
Jo, ještě tady tohle. Yes. Máme to. Máme to. I'm gonna be a star for sure. Jasně. Tak. Teďka musíme zazbírat. Musíme ještě jednu knihu dát. Hej, počkej chvíli tady na začátku. Jo, This is já just jenom a side trošku gig. natěžím tuhle bednu. Hoď tam to. Díky. Hej, tak půjdeme ještě hru. Hej lidi, a my prosím, nedávejte komenty, jako by třeba, že jsme špatní a tak. My bychom radši chtěli místo toho odběr, ale... Pojď ještě zničit tady ty bedny, ať máme ještě 2. Yes. Ještě jedno. Tak dám. Jo, musíme. Ale dám. Miluji. Dal jsem double kill. Jo, jsem dal. I'm gonna be a star for sure. Zabil jsem ho. Telling you, I'm always the one sorting out the mess here. Tak, to je naše 5. výhra, takže my se loučíme a čau. A u dalšího videa bychom chtěli taky odběr a like, tak čau.